Sluníčko, sluníčko, popujete tak maličko. Jete tu utážky, něco se šajete. Sluníčko, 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 popujete tak maličko. Jete tu utážky, něco se šajete. Mám tu ten kýsi poskládaný. Je to dobře. Ne, že to není dobře. To není dobře. Musíme vyníst habáška. To je, mámo. To je. Kujala tam los. Tady je. To je. Co hledáš? Já hledám tady trochu kalcí. Tady nedám. Otoč to. Doš mám. Tady je. Tady sluníčko. Kde je? Kujala tam. A uděláš si ho do svínový postýlky? Tam mám další. Tam mám takinku další. Tam mám další. Musím to učit. To ne, tady země. Tak tady. Tak.